Si osobný trenér z certifikácií a stresujete, že trenéřinu nedokážeš nakopnout a nezískávaš klienty? Tak udělej těchto 5 věcí a už se nikdy nestratíš. Vyber si svou cílovou skupinu, urči si, komu chceš primárně pomáhat. Pro začátek to může být to, v čem jsi sám silný a máš nejvíce zkušeností, abys dokázal 100% doručit klientovi výsledek. Za druhé, pracuj na svých sociálních sítích. To znamená, udělej si firemní facebookovou stránku, založ si Instagram, můžeš klidně i TikTok a sdílej tipy a rady pro svou cílovou skupinu. Za třetí, studuj komunikaci. Nauč se komunikovat tak, aby tě nic nepřekvapilo a klient věděl, že víš, co děláš a kam ho budeš směrovat. Pro začátek ti můžu dát tip a přečti si knihu od Grant Cardone Prodej nebo prodej tobě. Za čtvrté, nauč se pracovat a nastavit efektivní reklamu na Facebooku. Nejen propagační příspěvky, ale kvalitní reklama